zdravím všechny. Ahoj. Čau, čau, čau. Jak se máte dneska? Kdo chodí už do práce? Všechny zdravím ještě jednou, ahoj. Tak, vítám vás dneska v pondělí 27.4. Dneska mimořádná lekce, protože ve středu je Mezinárodní den tance. A tím vlastně tato lekce je poslední úplně, protože už bude květen a už budeme pracovat úplně všichni, takže toto dnešní video, tento dnešní livestream je úplně poslední ze sérií. Asi 2 měsíce jsme točili, nebo 1,5 měsíce společně, takže si ho užijte dneska naposledy a kdo bude chtít, bude mít chuť stále strečovat, tak je možnost určitě na Facebooku, na mojí stránce se mrknout, protože tam jsou všechny staré videa, takže určitě, když budete chtít zase strečovat 3x týdně, máte možnost pustit si starší video. Věřím, že to ani nepoznáte, že to není live. Takže určitě, kdo bude chtít, může stále pokračovat v našem maratonu 3denním. Tak, tady mi to nějak skáče na tom Facebooku. Tam vždycky zarazí se to, tak snad to nedělá i normálně. Byla škoda. Tak jo, čau všichni, vítám vás. Dneska poslední livestream Prostě poslední livestream. My si trošku zastrčujeme a ve středu pojďte všichni se kouknout na Mezinárodní tance. Budu tam tančit. Bude tam velmi zajímavého vidění, takže určitě přijďte z vašeho obýváku nebo kdekoliv, pusťte si ten livestream na Art for People a buďme společně na ten den a zatančíme si, takže určitě doporučuji mrknout se. No, tak jo, půjdeme na to, dámy a pánové. Jenom ještě kdo teďkom přišel, dneska poslední stream. Jo, poslední, tak si to užijte. Kdo bude chtít, samozřejmě může dál strečovat pondělí, středa, pátek, ale už bohužel ne live, můžete si pustit videa, co mám na Facebooku, takže určitě jak Instagram, tak Facebook, mrkněte na to. Jsou tam všechny uložený videa, co jsme kdy trénovali, stretchingovali, takže určitě mrkněte a když budete chtít, můžete cvičit sami. Pojďme na to. Tak. Hello, hello, dáme si nožky k sobě a půjdeme pološpičku, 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 pološpičku. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jdeme hluboký plie, pokrčím nožky, dopnu releve a plie, dopnu, releve, a plie, dopnu, releve, a naposledy, raz, dva, tři, čtyři. Takže si furt ten čtverec, jak jsme se učili celou dobu, široký záda, vytažený pách v páteři, tak, a půjdeme ještě u releve, a pravou pokrčím, levou, pravou, levou, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Půjdeme kroužek ramenama po druhý a vlna vpřed. A zvednu si. Dáme si povolnější paralelní pozici, jo, v šíři boku.
A raz, dva, tři a vlna dolů, zvednu, vyroluju a pokračuju zase ramenama a tik, tik. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, naposledy, hop, i týda na ta levé a stojíme. Výborně, držíme všechno pohromadě, aktivovaný zadek, tak, a polevíme, super. Půjdeme kroužek hlavou, necháme si paralelní pozici a jdeme vpravo, jo, takže raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, třetí, dva, tři, čtyři, čtvrtý, dva, tři, a jdu vlevo, dva, tři, čtyři, druhý, dva, tři, čtyři, třetí, dva, tři, čtyři, pam, naposledy, uvolníme a jdeme stranou, uvolníme vršek, pam, pam, jenom dva doprava a zvednem doleva uvolněně vršek a druhej, výborně, plie, releve, vytočíme patičky dovnitř a raz, i dva, i raz, i dva, i raz, i dva a třikrát, raz, dva, tři, a raz, i dva a tři, raz, dva, tři, a raz, i raz, dva, tři, jdeme plie, dopnu, releve a zadeček aktivní, plie, a releve a sejdu naposledy, releve, plie a releve, sejdu, plie a výtah, patičky nahoru, releve a sejdu, plie, patičky, releve a sejdu, ještě párkrát potrápíme nožičky, raz, dva, tři a držíme tam, tak všechno zatlé a relax. Perfektní. Poslední věc, výtah ze zhora. Takže jdeme nahoru, pokrčím, patičky dopnu, releve, držím, patičky dopnu. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, patičky, super, shake it, shake it. Perfekto. Yes. Jenom chvilinku se odskočím tady. Radši se na to mrknem na tom Facebooku, protože to nějak skáče zase. Je to pouč. No to vždycky po dvou sekundách udělá jakoby zásek. No to neskáče. No, tak to skáče mě. Nevadí. Tak. Tím líp. Ale jsem z toho nějaký nervózní, že mě to také skáče. Tak jsem právě nevěděl, jestli to je i u vás. Půjdeme rolling dolů. Dáme si paralelní zase hlavičkou. Rolling. Dva. Tři. Čtyři. Plie. A stretch. A nahoru, dva, tři, čtyři, releve a sejdu. Ještě jednou dolů, raz, dva, tři, čtyři, plie, dva, dopnu a raz, nahoru, rolling, tři, čtyři, releve a zpátky. Ještě jednou dolů, tři, čtyři a půjdeme až na zem. Zadeček a stretch, dva, tři, čtyři a ještě jednou pokrčím až dolů, paty na zadek a dopnu, tik, zůstanu tam.
Pokrčíme levou nožku, levá ruka zůstane na zemi, jako vždycky, jak děláme. A výměna nohou a do rotace. A raz, dva, tři, čtyři, za prstama, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Plie uvolníme a stretch. Výměna ruky, pravá na zemi, pravou pokrčím a pom. I raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Výměna nohou je vždycky na raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři a uvolníme, posadíme, výborně. Good. Tak, zůstaneme sedět na levé noze, pravou si protáhneme a protáhnu do flexu, jo, takže v tomto protahuju a strečuju, je to takový zlomený degaže, co znáte, tak, ale chce se vychýlím takhle ven a měl by vás tady tahat číslo, takže najděte si ten, kde to bolí, kde to tahne. A protáhneme takhle číslo. Výborně. A přijdeme zpátky. Furt držíme tu patku, jo? Tak, teďkon si sedneme mimo patu a předkloníme se k noze. Úplně uvolněně. Jo, takže vlastně sedím takhle vedle nožky a přeleju se přes tu nohu. Dneska nějak skáče jazyk, takže budu mlejt. Jsme zase dneska objevili nějakou novou trasu na koloběžkách, takže to bylo úžasné. Tak, perfektní. Vyměníme nožky, takže pravá vepředu, levou tlačím patou vzad, jo, z toho degaže na zemi. Tak, a zase lehce protáhneme. Jdeme mimo. A tlačíme tam. Perfektní. Zase sednu vedle nožky a uvolním přes nohu. Tu levou nožku můžete mít pokrčenou nebo doplou, je to na vás. Klidně si ji uvolněte, ať se dokážete uvolnit úplně přes tu nohu. Tak, výborně. A následující už známe, pravá dopředu a naše milovaný degaže, takže zajedu tam. Bez tady toho cviku bych se vůbec nehnul, to dělám prostě vždycky. Přijdu na sál a už jedu. Jo, to je takový to, hlavně když nestíháte, tak tohle to je ideální. Aspoň máte pocit, že jste něco protahli. Tak, jdeme stranou. Křupaky čel. Tak. A protahujeme. V tomhle cviku prostě mějte pocit, že si chcete sednout. No to úplně nejde, nikomu se zvedá pata, ale co potřebujete je první věc, položit patu na zem, jo, takže protahovat to tak, až vás ty achilovky pustějí, tak to je první takovej náš cíl. A druhý cíl je prostě co nejníž to tam posadit. Tak, zpátky. Výborně. A dáme si stretch přední nožky, takže dopnu přední, držím, dva, tři, čtyři a uvolníme. A zase dopnu, raz, dva, tři, čtyři, dáme si pět, dáme si šest, podle potřeby a uvolníme do degaže zpátky. Tak. Zafixujeme základnu, opřeme se o levou a jdeme nahoru zase na čtyři,
A na čtyři zabalím, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři za prstama, dva, tři, čtyři a naposledy, dva, tři, čtyři, sejdu lokty na zem a stretching. Výborně. Tak, opřeme se. To je zase trošku na prohloubení. Bolí malinko víc. Položíme koleno a protáhneme tříslo. Tak. Kdo z vás chodí už do práce, co? Já asi začnu učit už od příštího týdne, tak se těším. Doufám, že to studio povolí, protože vláda to furt mění, jak počasí. Tak, chytneme křížem a protáhneme vpřed, protože všichni už mají absťák po tanci, tak mi chudáci furt píšou. Takže už budou spokojení všichni. A já taky. Ještě ten soubor, aby začal. Takže v divadle to bude trošku trvat, no. Tak, sedneme si na levou nožku, pravou natáhneme vpřed. Tak, možná, že vláda zakáže divadlo. Už nikdy nepůjdete do divadla, všechno bude online. Tak, vytáhneme a předkloníme se. Výborně. Chytnu flex, zapřu koleno a tahám nožku. Máte někdo elektrokoloběžky? Nebo jezdíte na kole? Fakt dokonalý. Jsme teda líní. My jsme srabi a koupili jsme si elektrokoloběžky, ale dokonalé. Takže ještě jednou. Předkloním. Výborně. Tak, překážkový set. Přitáhnu si nožku co nejblíž. Otevřu to tady co nejvíc. Tak, jdu do strany naberu. A přes stranu lehnu. Výborně. Natočíme ramena k noze předklon. A uvolníme. Přitáhnu nožku blíž k tělu. A lehneme. Lovely. Žebra zavřu. Tak, tlačím je k zemi. Koleno k zemi taky přilepený. A dýcháme a zpíváme. Přes bok se zvednu, zalomím nožku jako vždy, pravej úhel a předkloním. Výdech, nádech, otevřete si okno, nebo jestli jste na zahradě, tak si užijte toho vzduchu.
Čup. Uzel. Sedneme v uzlu. Tak. Šup, zarotujeme, vytáhneme se, odtlačíme se. A za uzleně zarotuju. Výborně. Zapřu ruku a uchem k noze. S výdechem, těžká hlava. Níž a níž. Snaží se držet ten zadek na zemi, ono to úplně nejde, ale potom to má ten stretch. Když půjdete proti tomu, tak a uvolníme. Tak, já si to okno teda odevřu, vypnu tady čističku. No jo, lepší, mnohem lepší. Chtěl by to, aby zapršelo trošku. Tak. A my půjdeme z levé nohy. Degaže. Takže zajďte tam pěkně. Tak. Koleno furt protlačujte. Ono, když máme pocit, že to koleno je dobrý, ještě pořádně není, takže hlídejte si to. A stranou. Jo. Zase tlačte tu patu k zemi, když už to potom máte, tak zadek co nejní si snažte. Jsou lidi, co zadek dají doopravdy na zem, já ten člověk úplně nejsem. Tak. A jdeme zpátky. Tak a dáme stretch, levé nožky, protáhneme a uvolníme a s výdechem protáhnu a uvolním, čau Isis, a naposledy a uvolním. Zafixuju základnu. Raz, dva, tři. Čtyři, dva, dva, tři. Rotace. Raz, dva, tři. A čtyři. Raz, dva, tři. Do rotace. A raz, dva, tři. Čtyři. Raz, dva, tři. Na poslední. Raz, dva, tři. Čtyři, raz, dva a lokty na zem. Uvolníme. Tak. Opřeme se o nožku. A položíme koleno. Tlačíme v předpánev. Tak, chytnu šikmo, pata až na zadek a tlačím pánev k zemi. Uvolníme, sedneme na pravou nožku. Teďko nám budu trpět, protože furt mám tu nohu nějakou divnou. Tak, to je levá, to je po úrazu, takže někdy se mi stane, že je to strašně bolí. Tak, nádech. A uvolíme. Tak, flexík. Protáhneme pod kolení. A nártík dopředu zatlačím. Pod kolení zatlačím, zavřeme se co nejvíc to jde, uvolníme, vytáhneme zase, stáhnu ponožku, tak nádech,
A přes. Výborně. Tak, překážkový na levou nožku. Tak, vytáhneme. Hup. A protahujeme. Zvedneme, narotujeme ramena a knze. Výborně. Nožku přitáhneme, lehneme si. Hop. Tak. A prodecháme tu bolest. Nikoho to nemusí bolet třeba. Tak má výhodu. Toho, koho to tahne, tak to určitě prodechávejte. No to poleví. Tak přes bok zvednu. Zalomíme nožku a přes. Čup, uzal. Co nejvíc to uzavřete. Tak, zapřeme se. A rotace. Vysíku. Ne. Tak. Chytnu. A uchem kroze zase. Pusím. Když taky strčovat? Tak, uvolníme. Ne? Tak ne. Tak. Tvoříme. Kyčel. A jenom si lehneme. Tak. Necháme úplně volně. Gravitací necháme padat níž a níž ty nohy. Chodidla jsou o sebe takhle zapřený. Tak, úplně se uvolněte. Perfektní. Protáhneme nožky. Tak. Dále pár kroužků nohama. Tam. Tak a přitáhneme pravou, lokty stranou, široký záda, to už znáte všichni. Stojná nožka, teďkon levá, je doplá, klidně až do nártu ta energie může jít, jo, propnout nárt a přetočím. Zpět.
Stranou vytočím. Podívám se, oboje vytočené nožky. A pustíme nožku. Výměna levá přitáhnu. Čup. Křížem. Se s výdechem to prohloubím ještě. A zpátky na záda. A vytočím. Kuk. Obě vytočení v pořádku. A pustíme nožičky. Perfekto. Dáme si zase paralelní pozici. Tak, přirozeně nožky u těla. Šup, přeložíme nohu. Projdeme rukama. A přitáhneme. Kostrč je furt přilepená k zemi. Jo, záda jsou rovný a pachají tam na něj hrb. Tak, snažte se to vyrovnat, aby ta kostrč se fakt dotýkala. Tak, chvilinku taháme. A s výdechem přitáhnu ještě výš. A uvolníme nožku. Výměna. Šup. Tak. A výdech, přitáhnu nožku ještě víc. Tak, perfektní. Půjdu k vám bokem. Budeme na to uvolnění těch za ten cvik. Jo, takže zafixuju ruce do téčka. Nožky furt v pozici pánve, takže paralelní. A jdeme pánví, jo, takže je taková kontrakce, že aktivuju zadek a začnu to rolovat, jo, známe. Takže kontrakce, 3, 2, 1, hop. A jedu pánví nahoru, držte tu kontrakci, furt. Je zadek aktivní, furt je aktivní, když jdu zpátky, furt ho držím, louskáček a až v poslední moment ho uvolním a rozprostřu. Jo, takže ještě jednou. 3, 2, 1, cvak, chytnu, držím ořech, jedu ještě výš, chvilku tam zůstanu, držím ořech a zpátky, pomalinku, držte to nahoře tu pánev a v poslední moment uvolníme. Půjdeme naposled a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, držíme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pecka. Good. Tak ale, jdeš cvičit nebo nejdeš cvičit? Isis. Tak Isis se rozmýšlí, jestli půjde cvičit nebo nepůjde. Spíš okouní tady jenom. Tak, odevřeme to. Tak. Co nejvíc to jde samozřejmě. Ten, kdo má 180 v kyčlích, tak je Bůh. Taky bych to chtěl. Tak, vytáhneme se. Tak, snažíme se držet, jo. Můžeme protáhnout, zase ještě jenom ty podkolení. Tak, snažte se, ať to podkolení se fakt dotkne té země. Tak, a protáhnu dopředu. A ještě jednou flex a tahám. Tak a uvolníme. Druhá strana chytnu. Tak pata co nejvíc to jde nahoru. A protáhnu. Ještě jednou. A relax. Ještě prosedneme. Tak a půjdeme
stranou. Ťup, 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 ťup. A vtržíme chvilinku. Výborně, zpátky natočíme k noze. Tak, prosedneme, vytáhneme a druhá strana, šup, chytnu a uchem k koleni. Výborně, natočíme, hop, k noze. Máme. Otevřem, prosednem na lokty a tlačíme zase rovné záda, se snažím udělat. Tam musí být prostě plošina pro raketu. A uvolníme do placky. Perfekto. Tak, vpřed. Protahujeme pěkně. Tak. Máme, super. Vytřepeme nožky. Ten, kdo tu nebyl na začátku, jenom zopakuju, dneska je to bohužel poslední lekce, livestream. Takže, protože už chodíme do práce, já taky půjdu, takže už musíme normálně fungovat. Ale kdybyste chtěli po práci si zastrčovat, tak ty videa jsou furt na mé stránce uložená všechny. Je jich tam poměrně dost, protože jsme cvičili asi skoro do měsíce, takže určitě se mrkněte a možná to ani nepoznáte, že ten nebyl livestream. Jo. Tak, jdeme na provazy. Takže pravou vpřed, obě vytočené nožky. Tak. A zajedu. Na nožky, levou vytočenou, pravou taky a zajedu za pravou nožkou. Něco mi tady překáží na stranách. Co to je? Tak, otevřeme si kyčle, zapřeme loktama, tak a pomalinku doprava doleva půjdeme. Tak, dáme paralelní, dopneme lokty na zem. Můžeme se přitáhnout k nohám, zakotníky. Pokočíme, tak a ještě víc přitáhneme k nohám. Výborně, klekneme na patičky.
Tak. Vytažení všichni. Tak a půjdeme hlavičku uvolnit. Tak chytnu. A s výdechem uvolním. Tak. A jdeme šikmo. Zase s výdechem. Tak, druhá strana, nádech. A bacha, nezlomte to, běžte přes vytažení do strany. Ramena tlačím dolů. Tak za rukou. A šikmo. Výborně. Půjdeme nádech. První jenom lehce, brada na hrudník, jo? Takže nádech. Odevřu a zase přes vytažení brada a jenom zůstanu nahoře. Tak. Měl bych to teď u krku hned, to protažení. Nebojte se zatáhnout těma rukama pořádně k tělu. A uvolníme. Nádech po druhý a trošku více zaoblíme, jo? Takže odevřu hrudník a výdech zase na hrudník a trošku jdeme dál. Tak, trošku níž. A držíme. Jdeme vpravo. A jdeme vlevo. Naposledy a nejníž, nádech, přes vršek, střed bodu a na dole. Tak, lokty se mi dotýkají už nohou, ale furt ten tlak je dovnitř. Yes, tak, trošku šmoula, protáhneme ruce. Tak, trošku to posilování, takže na lokty. Jenom aktivace toho centra vpřed, zad. Beranidlo. A kroužek vlevo. A druhej. A zpátky. A druhej. Beranidlo. A uvolníme. Tak, krokodýl. Chytnu podlahu. A přitáhnu. Protáhneme svaly pod lopatkama. Tak, a stretch. Střížka. Tak, kolena se dotknou země. A ještě jednou. A naposledy. Ťuk kolenama. A hop. Výborně. Tak, druhý fatík. Vpřed zad. A kolečko. A druhý. Všem třetí. A na druhou. Druhý. Třetí. A před zad. Perfekto. Šup. Yes, yes. Tak. To bychom měli. Perfektní. Tak,
Půjdeme. Poslední cvik nahoře. Tak. Teď musím to něco zapřít. Takhle. Tak. Hop, naberu. A úklona vlevo. Vpravo. Tak a šikmo vpřed. Tak rovné záda. Nožky jsou lehce vytočený, jo, taky. Kdyco důležitý. A k noze. A na střed. Plie, zvednu se. A druhá strana, šup. A šikmo. A pustím k noze. A uvolním na střed. Tak půjdeme jenom malovat tu osmičku, jak jsme dělali. Tak. A máme. Tak, jeden kroužek, druhý kroužek. A dovnitř. No, a je to. Máme to za sebou. Tak, Milánkové, zlatička. Dneska to bylo naposled. Dneska to bylo naposled. Tak, doufám, že jste se mnou karanténu užili všichni, jak na Instagramu, tak na Facebooku. Já jsem to s vámi taky užil. Rád jsem se s vámi hýbal. Bylo to moc příjemný. Takže všem vám moc děkuju, který jste vydrželi až doteď. Až do konce dubna. Protože jste určitě postupně všichni ubývali a ubývali. Ale ty tvrdáci zůstali až do konce. Jsem moc rád. Mějte se krásně. Držme si palce, protože ještě nejsme vůbec z toho venku, si myslím. Takže furt nosme ty roušky. Buďme ohleduplní ke všem. Já to furt vidím venku, vždycky, když jdeme, tak lidi na to trošku prdějí, tak aspoň, když my začneme, tak to bude fungovat. Tak, držme se všichni palce a snad se ještě někdy uvidíme. Možná nějaký streamy ještě budou, uvidíme, jak nám to ten osud poskládá a mějte se všichni krásně. Ahoj Facebooku a kdyby si chtěl, tak si můžeš pustit moje videa na stránce každý den. Takže ahoj, mějte se, čau. Tak, Instagramu taky děkuju, bylo to dlouhý, takže zase někdy páčko, děkuju vám moc ještě jednou a divadle se uvidíme, tak ahoj.